Dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího dílu našeho povídání a tentokrát, jak už jsem zmiňoval, mám tady dva významné hosty, začnu dámou. Ta sympatická dáma je Zuzka Kotěšovcová, možná, že kdysi si ji pamatujete jako Zuzka Rusínová, a Zuzanka se nám vdala, takže pojala jméno svého muže, takže Zuzko, ahoj, velmi rád tě vítám. A druhým významným hostem je Michal Neustupa. Michal je ředitel závodu Milada Tour, takže Michale, i tobě krásný dobrý den. No a my se dneska budeme bavit vlastně o závodění, nejenom o tom, jak se závody konají, ale i z pozice třeba závodníka, protože Zuzka, jak už jsem zmiňoval, je vynikající běžkyně, elitní běžkyně. Já vím, že tak dobře, tak jestli možná tam mám přidat to slovíčko byla, ale pro mě stále si elitní běžkyně. Účastnil jsem mnoha velkých závodů, no a Michal zase se pohyboval v managementu také velký závod, takže dneska budeme mít ten krásný pohled v podstatě toho organizátora a toho závodníka a budeme se bavit o tom, kam Milada Tour směřuje a vůbec jak těžký byl letošní ročník uspořádat v souvislosti s tou pandemickou situací. Ale já začnu ještě úplně něčím jiným ze začátku. Vy jste oba dva spojeni s Ústeckou univerzitou, protože oba dva jste tady studovali. Jak vzpomínáte na léta na Ústecké univerzitě? Zuzko. Takže, no, já vzpomínám hezky, já jsem studovala a učila v týdnu první stupeň, specializace tělesná výchova, a líbilo se mi to, a mě bavilo mě to, sranda byla, dobrý to bylo, a už je to dávno, asi 14-15 let. A ty, Michale? Já jsem začínal v roce 2005, trošku opožděně, protože už jsem si mezi tím střihnul vojnu, celý rok na vojně, spousta lidí tomu nechce ani věřit. To jsem se zrovna chtěl zeptat, že mi to připadne takový, jako že ještě byla vojna. Takže já jsem byl na vojně, pak jsem pracoval a pak teprve jsem šel do Ústí na tělocvik zeměpis. A bylo to super, jako já jsem stál nadšený a mám to super skvělý vzpomínky. No a protože jste studovali pedagogickou fakultu, oba dva jste vlastně učitelé. Zuzko, otázka na tebe, utekla jsi vlastně z učitelské profese nebo jsi byla celou dobu učitelkou? A stejná otázka potom na Michala. No tak já hned potom po státnicích a po získání toho magisterského titulu jsem šla učit na základku do krásného března tady v Ústí a dostala jsem tam až do té, takže 14 let na jedné škole a kdo by mě to baví, určitě si čítal stát a zůstala tam asi jak do smrti. A u tebe, Michale? Ale já jsem takový předběhný lík, no. Já jsem začínal ve třetíku na vejšce na částečný úvazek, potom jsem se tomu asi 3 roky věnoval a potom jsem na docela dlouhou dobu, tuším na 6 let, ze školství úplně zmizel. S tím, že už se tam jako neobjevím, ale prostě okolnosti tomu dali, že už jsem zase 4 roky zpátky ve školství. Já vím, Michale, že ty ses pohyboval i v managementu velkých závodů. To právě bylo to, ta pauza v tom školství, nebo ne? Přesně tak, já jsem začal nejdřív v Ústí na Maskytě. Tam jsem pomáhal ještě Zdeňkovi Rytířovi, který vlastně to byl předchůdce Tomáše Hrubýho, který tam dneska dělal manažera. A potom jsem odcházel do Prahy, protože jsem původem Kladňák, takže vlastně trošku poblíž Kladnu. A tam jsem pracoval v agentuře, která se zabývala velkýma sportovníma akcemi. Ještě než se vyptám Michala, Zuzko, co tě baví na školství? Co mě baví? No, učit ty děti, že přijdou do školy a neumí čítat stát, že je to můžu naučit. A že prostě tam je sranda s těma malýma dětma a na první stupni teda, no to je nevletla nikdy. Je právě, že mě poslouchá, já takový jsou nadšený a mě to baví hrozně. Michale, ty jsi zmínil vlastně management takových těch opravdu velkých akcí. Kde se vzala prvotní myšlenka? Vlastně se, když to řeknu blbě, nepodílet jakoby na akci ne někoho jiného. Já vím, že to vždycky člověk bere jako za svoji akci. Ale kdy vlastně budeš ty šéfem své akce? Kde se to vlastně v tobě jakoby vzalo? A kdy jsi vlastně poprvé začal si hrát s myšlenkou, že teda nebudeš, dejme tomu, u Jizerské 50, ale sám si rozjedeš vlastní seriál? Hele, to vlastně bylo až po návratu zpátky na sever do Ústí nad Labem. Kdy teda já rok jsem učil, ale pořád jsem si říkal, tak přeci jenom skončíš půl třetí ve tři a vzhledem k tomu, že jsem aktivní člověk, tak co budeš dělat jako to odpoledne.
A dokonce jsem teda musím říct, zjistit, že spousta jako kolegů učitelů to má takhle, že má třeba ještě jako druhý zaměstnání nebo nějakou druhou aktivitu, který se věnuje. A já jsem nad tím uvažoval zhruba půl roku, rok. Potom se to strašně rychle sešlo, že Miladaran v roce 2017 vlastně vzniknul za pouhý dva měsíce. Co ti pomohlo vlastně, protože předpokládám, že spoustu myšlenek a takových zkušeností z těch velkých akcí jsi si přetáhl jakoby na ten Miladatur. Co prosím tě jakoby nejvíc asi pomohlo? Ale ta zkušenost z agentury z Raulu, vlastně, který dneska dělá primátorky Jizerskou, seriál Běhej lesy, byla obrovská. Já jsem vlastně, můžu říct, čistým synovým rozjížděl seriál Běhej lesy například. V té době my jsme měli kapacitu asi 350 nebo 500 běžců, takže to byla opravdu akce, která se dělala úplně od nuly. Já jsem u toho byl a to znamená, že vůbec jakoby ty zkušenosti a myšlenky jsem potom mohl celkem jednoduše přenést do nějaký vlastní akce. Jak je těžký vlastně tu akci rozjíždět? No, protože jsem vždycky byl u akcí, které už byly nějakým způsobem historicky zajetý a teď jsem musel všechno řešit úplně od nuly, tak musím říct, že jsem přišel poprvé na magistrát s tím, že bych chtěl jako nějaký závod tady udělat, někde asi na Miladě, protože jinak v Ústí nad Labem ve městě těch moc míst, kde se něco dá dělat, není. A tam se na mě jako podívali a já jsem ještě v tu chvíli neměl ani název, trasy, web, nic podobného. A musím říct, že ty dva měsíce do toho června potom, kdy byl ten první ročník, byly extrémně náročný. Zuzko, teďka malinko k tobě, abys tady nekoukala na nás, a protože ale jako mezi dvouma chlapama mít jako krásnou ženskou, tak to je vždycky jako sen. Takže ty jsi běhala spoustu závodů, účastnil se spoustu závodů, na mnoha z nich si stála na stupni nejvyšším, dokonce si byla elitní běžkyní na spoustě závodů jako pozvána. Jaký to je od závodníka vlastně, jaký je takový ten závodnický pohled na tu organizaci toho závodu? Co vlastně tebe závodníka jako nejvíc zajímá? Jo? Jako když přijdeš na závod, tak já vím, že se spousta závodníků svým způsobem tu organizaci úplně neřeší, ale co pro tebe jako závodníka je naprosto klíčový a podstatný, aby se cítila svým způsobem komfortně, nezávisle na tom, jestli jsi elitní běžkyně, anebo si, když to řeknu, blbě běžkyně z davu? No, tak já nevím, jestli to můžu říct takhle upřímně, ale pro mě... Naprosto. Závod... Nikdo vás nesleduje, neboj. Nikdo nekouká. Díky, to jsou vždycky byly nejlepší ceny. Vždycky jsem si říkala, co se tam dává, jestli dostanu nějaký pěkný ceny, když jsem teda běhala rychle. Ale potom samozřejmě tak ta atmosféra, kdo to pořádá, kolik je startovní a na jakém místě to tak je. Ale rozhodující vždycky byly jako ceny a taky ty, jako co říkají ostatní běžci o tom, třeba ta pověst toho závodu. Třeba dejme tomu značení tratí, nebo něco takového, stalo se ti někdy, že jsi nevěděla třeba, kudy máš běžet, nebo nějaká takováhle, jako takovýhle, nebudu jmenovat závod, jo, ať neděláme jako negativní reklamu, ale třeba taková ta zásadní, podle mě zásadní pochybení svým způsobem toho organizátora, že najednou běžec neví, kde je start, kdy je start, kudy se běží, jo, kde je cíl v podstatě, jo, že stalo se ti i někdy takovýhle něco? No určitě, že jsem běžela úplně jinam, že tam nebyla šipka, trasa jako špatně značená, že to bylo celkový takový jako chaotický ta organizace a pak na takových závodech už jsem po druhý nikdy nebyla. A Janček, vím, že jeden v podstatě z asi top závodů vůbec nebo z top seriálů, co se u nás běhá, běžela si asi podle mě všechny, kromě maratonu, pokud se nepletu, ale předpokládám, že zbyla všude. Jaký je nejlepší? No tady v Ústí u nás, ústecký půlmaraton je nejlepší, protože tady je známý, jsou známí lidi, děti ze školy, plno běžců, co vlastně s nimi běháme i ve svém volném čase, takže tady ústecký půlmaraton je nejlepší. Michale, když se řekne Janček, co to pro tebe znamená? Já jenom navážu teď to, co řekl Zuzka. Já musím právě souhlasit s tím, že hrozně moc záleží asi na doporučení těch lidí. Že jako je fajn, že někdo má třeba krásné ceny a hezký medaile, dává zdarma trička a tak dále. Ale opravdu celková ta atmosféra a vůbec takový ten celkový pocit z toho je asi hodně důležitý. Já teď, promiň, ještě s tím Rančíkem právě odbočím, protože Miladaran vlastně začínal v roce 2017 jako první závod. A tenkrát jako to nikdo neznal. A já tomu říkám, že to je taková jako středně velká akce. My nejsme závod za 10 korun, 20 korun,
kde dostaneš diplom jenom, ale nejsme zároveň přesně ani ten ranček, který prostě si může dovolit dát startovní třeba za 1500-1600 korun. A myslím si, že ta atmosféra ty lidi tenkrát nadchla, nám paradoxně pomohlo strašně špatný počasí. Ono hrozně pršelo a ty lidi z toho měli opravdu velký zážitek. A já z těch statistik a dat vím, že 70% lidí, nebo možná i 80% lidí se vrací. A právě proto, že tam mají ty kamarády a že se jim líbila ta atmosféra. Takže to jenom k tomuhle. A co se týká Rančeku, Ranček je prostě agentura. Zaměstnává 20-25 lidí, který se tím živějí. Jsou na tom vlastně závislí. My na tom závislí nejsme. My to prostě děláme v minimálním počtu lidí před těma závodama. Máme svoji práci, děláme to po odpolednách, po večerech, po nocích. Se Zuzkou si prostě voláme kolikrát 10-11. Až doma dostávám vynadáno, že ji potravuji takhle pozdě. Ale jako respektu samozřejmě Ranček, je to naprosto úžasný seriál, protože dokázal opravdu rozběhat, to je pravda, dokázal rozběhat prostě Českou republiku. Všichni ostatní už se jenom vezou. To jsem se chtěl zeptat, jestli v podstatě to, co se o nich tvrdí, že rozběhali Českou republiku, jestli vlastně máš jako ty organizátor vlastně té tour, tak jestli máš jako nebo sdílíš tenhle ten stejný názor, tak to mě jako svým způsobem potěšilo, že máme stejně. Dobře, teďka vlastně kde vy dva jste se dali dohromady? Kde Michal Neustupan najednou zjistil, že k sobě potřebuje Zuzku Rosínovou? Protože předpokládám, že vy jste se znali asi nějak ze závodu, že jo, nebo něco takového. Ale kde najednou z té Zuzky se nestala závodnice, ale taková ta duše, já tomu říkám, jako mozek a srdce Milada tu, jo? Protože kde se stalo najednou, že to srdce přišlo k tomu mozku? A kdo má odpovídat? No, začneme, dáme přednost výjimečně Michalovi. Ale já jsem si řekl, že tady to povedu maximálně upřímně, takže já to řeknu naprosto upřímně. Já jsem Zuzku znal od vidění, věděl jsem, že běhá, a věděl jsem, že za sebou tady má obrovské množství lidí, běžců, který prostě mají rádi. A já jsem v roce 2017 oslovil, jestli by se nestala takovou tváří, takovou ambasadorkou, pouze. A cíleně v tu chvíli jsem vůbec nepřemýšlel nad tím, že by nám někdy mohla pomáhat jako víc, třeba organizačně, ale Zuzko, promiň, já jsem přes tebe chtěl přitáhnout ty lidi. Já to vím. Já to vím. Ale to se povedlo a to, že vlastně jsme naladěni na podobnou notu a Zuzka potom do toho začala jako docela dost vidět, začala se o to zajímat, myslím, že pro ní ty závody naše jsou tak trochu srdcovka, tak se zapojila trošku víc. No. Zuzanko, co ty k tomu? Já vám to řeknu, jak to bylo, jo, takže ke mně přišel Neustupa do kuchyně, jsem do bytu s tím svým notebookem a říkal, já ti ukážu, jak to funguje, chceš to vidět, a teď ty tabulky, a mě se s to úplně udělalo mdlo, že on má ty všechny vypracovaný prostě do detailu, úplně perfekcionista, no a říkal, tak třeba tady ten úkol bys mohla takhle, a pak se to začalo nabalovat, no a teď už těch úkolů je víc a mě to strašně baví a jsem úplně ráda, že to můžu dělat a pomáhat tam. Mě to naplňuje, tak se těším zase na další ročník. Ale já musím říct, teď musím říct, že ty dva měsíce toho Zuzka tolik teď pořád jich neměla. A já jsem měl od ní každý 3-4 dny zprávu nebo mail a ti pošlu něco, že nemá co dělat. Je vidět, že to asi nadchlo. No. Tak to je hezký. Hele, pardon, že můžu do toho já jak jsem asi poslední do toho by měl co vstupovat, ale my se známe relativně dlouho a vím, že Zuzanka vlastně na každém závodě, kde občas jsem teda moderoval, tak vím, že vždycky jako se snažila, aby prostě ten závod byl, nikdy nepřišla namistrovaná, já třeba tady jako přijdu, že vyhraju, vždycky po každý jsme si popovídali, takže přesně podepisuju to, co povídal Michal, že prostě Zuzka je sluníčko a je to prostě ano, ale jako já si pamatuju tenkrát zase u Péti Fiklíkový, u Dubické běhy, jak se předávala taková vlastně plaketka jakási, to je vlastně z tvého nápadu taky, vy jste to vlastně realizovali a Michala znám také jako perfekcionistu, takže úplně skvěle. Pojďme vůbec k tomu, třeba někdo nás teďka může sledovat, a říká Milada Tour, co to je? Michale, co je Milada Tour? Milada Tour je sportovní seriál, který vznikl z jednoho závodu a postupně se rozšiřoval. V roce 2017 jsme udělali ten běh Milada Run. Tady jenom musím zmínit, že my už používáme takový jako anglický názvy a hodně jsme za to tepaný, jo? Že jako jsme neudělali třeba Milada běh, nebo běh na Miladě, běh okolo Milady. Takže jsme se rozhodli, protože míříme až do zahraničí.
Ne, tak Německo je blízko, takže to dává smysl. A postupně jsme se domluvili s Honzou Váchou, který tady dělal 3 roky cyklozávod v Roudníkách kolem Milady vlastně, takže to jsme k tomu nabalili. Chtěli jsme z toho udělat vlastně větší akci, větší seriál, aby ty lidi měli možnost třeba se tam dostat několikrát za rok na tu Miladu v různých obdobích, na jaře, v zimě. No a právě k té zimě jsme potom udělali zimní běh, což musím říct, že je taková pořád ještě novinka, jako velice, velice úspěšná. Ano, souhlasím, protože já jsem letos na zimním běhu byl, shodou okolností. A musím říct, že mě překvapilo, že v ne úplně vlídném počasí, to je spousta lidí vlastně, jako třeba může mít ten běh jako sezónní záležitost, kdy prostě, když prší nebo je zima, tak nejdou. Ale teď se přiznám, přesně nevím úplně ten počet, ale byly to, mám pocit, stovky, že to Ale opravdu bylo velké. bylo to 560 lidí, ale přesně jak Ano. říkáš, to jsou lidi prostě, kteří to jsou opravdu jako srdcaři. Oni se přihlásili dopředu, aniž by věděli, jaký bude počasí a ten běh byl v únoru, mohl být půl metru sněhu, když na Miladě, no snad se to letos podaří, mohlo být minus 10 stupňů a ty lidi přesto přišli. A toho já si vážím, že oni si to strašně užili. Tam je to opravdu rozdíl mezi tím letním během a zimním během. Z hlediska třeba skladby těch lidí, kteří tam jsou. Zuzanko, běžela jsi některý ze závodů Milada Tour? No běžela, já jsem běžela úplně první ročník, jak tam lítaly ty stany, pršelo a přišel mi tam Neustupa pogratulovat prvnímu místu. Já říkám, ježiš, ta jeho akce, to ani nevím. Tak to byl první ročník, jsem běžela a pak vlastně pak všechny až do té doby, než jsem byla těhotná. Takže 3krát jsem byla v létě první, v zimě jsem byla vždycky třetí, to nemám formu. V zimě jsem taky běžela asi 3 a na kole to jsem nejela nikdy, ale náš syn jel na kole. Takže já mám ráda ty závody určitě, když třeba nepoběžím, tak tam budu vždycky. Kdyby si ze závodního hlediska měla říct zimní běh, vlastně ten winterrun, nebo klasický, ten, co se prostě dělá v létě, jaký by si běžela ty? Co je pro tebe lepší jako běžkyni? No to se nedá takhle říct. Jako v létě to je samozřejmě lepší, že je teplo, že můžete sedět venku, že je prostě větší ta doprovodná akce. Ale v zimě těch závodů je méně a zase lidi si toho váží, že můžu přijít na takhle kvalitní jako akci. A hlavně my tam máme nafukovacího sněhuláka, který ho chtěl Michal koupit. To nikde nemají. Zavolal mi kup sněhuláka, tak jsme scháněli sněhuláka. No a třeba každý má něco do sebe, ale je to hezký, že to je takhle daleko od sebe jako měsíc časově. Takže já bych se nemohla asi, spíš ten letní, ale ten zimní je jako taky dobrý. Michale, ty jsi zmínil 560 lidí na tom zimním běhu. Máš představu, předpokládám, že jo, i od počtu lidí na tom cyklozávodě a potom na tom Miladaranu? Ale cyklozávod se pohyboval 3 roky zpátky, vlastně než jsme ho vzali, tak kolem asi 250 závodníků, z čehož teda bylo 180 nebo 190 dětí. Jo. To mě naprosto šokovalo, že tam jako to je obrovské množství dětí, který tam je. A za ty 3 roky, teď se trošku pochválíme, to vyrostlo k nějakým 455 lidem, když teda nepočítám úplně letošní rok, který klesnul trošku vzhledem k tomu covidu. Ale jako nepatrně. Takže tam je to k té pětistovce a co se týká Miladaranu, tak tam jsme začínali rovnou z nuly na 700 lidí. A trošku to stagnuje v tomhletom počtu. Pořád se držíme kolem těch 690, 714, tady kolem toho počtu. Ale já si myslím, že to je ideální. To prostě odpovídá tomu středně velkému závodu. Řešíš třeba, že máš nějaký strop, protože vím, že třeba na těch velkých závodech mají strop, že už to třeba neunese ta trať, jo? Že prostě už by tam byly nějaký zácpy, dá-li se to tak nazvat, anebo vůbec prostě organizátorsky to není zvládnutelný. Je někde takovýhle strop i u vás, nebo to zatím neřešíte? Ale co se týká trasy, tak na tu trasu se vejde desítky tisíc lidí, když to řeknu takhle. To by problém jako asi nebyl. Problém je v tom, že opravdu to děláme v volném čase a toho času moc není. To znamená z nějakého organizačního hlediska. A hlavně samozřejmě všechno si připravujeme dopředu, ať to jsou startovní balíčky, medaile a tak dále. To znamená, že vždycky dáme nějakou kapacitu, který se držíme. A bylo mi samozřejmě třeba na cyklozávodě trošku líto, že tam bylo asi 20 nebo 30 lidí, kteří přišli na místo a my jsme pro 10 z nich už třeba neměli startovní čísla.
Ale prostě my to takhle děláme, proto říkáme, registrujte se online, máte na to dostatek času, začínáme v prosinci, to znamená, tam máte půl roku na to, abyste se registrovali. Samozřejmě víme, že drtivá většina, asi 70% lidí se hlásí měsíc před závodem. To je, si myslím, že tohle se pohybuje, aspoň co já lítám po závodech, to s tímhletím mají všichni organizátoři velký problém. A je to potom na jednu stranu, je přesně jak říkáš, líto, na druhou stranu je to taková to upozornění, opravdu registrujte se dopředu, to číslo tady prostě pak budete mít, ale to potom musíš počítat občerstvení pro ty lidi navíc a když ti 200 lidí nepřijde, tak to prostě vyhodíš a jsou to peníze, které jsou vyhozené vlastně do vzduchu. Zuzanko, jaká je tvoje gesce v tomhletom? Co vlastně ty? Protože Michal tak jako naznačoval, ty si říkal, že přišel Michal do kuchyně s notebookem a že bys mohl a teď furt žadoníš o práci. Co vlastně ty jako srdíčko Miladatu, co vlastně ty máš na starost? No, docela dost věcí už teďkon. Já mu to vyjmenuji, aby věděl, jo. Povídej. Takže, no, tak první mě napadnou ty tréninkové výběhy, co děláme. To vymyslel Michal, že budeme dělat vždycky jednou za měsíc na různých lokalitách v Ústí tréninkové běhy. Dělám to spolu s Mírou, s Vlachem, ten má ten běžecký server Geny z Kení, pak s Dušanem Oslejem pod Matony Freerun a pak ještě Radek Liška to dělá. Takže teď tady ten rok vlastně to bylo takový slabý, měli jsme jenom asi 3 nebo 2, no, ale zase se to určitě rozjede, takže pod Milada Tour ty tréninkové výběhy. Potom to jsou třeba medaile od návrhu, přes jako realizaci, to se samozřejmě s tím musím poradit, on to musí schválit, že jo, všechny návrhy. No, potom další jsou ceny, a to mě baví hodně, balit ty ceny, dávat ty šeky jim tam, poukázky z Decathlonu, z Globusu, ze všeho, prostě ty trofeje, to balíkovat, aby ty závodníci to měli u sebe hezky. No, potom další, co ještě, jo, třeba dobrovolníky taky, s dobrovolnickým centrem mluvit, jako schánit je. Michal má už ten svůj tým těch svých studentů, co jsou už zaběhli, už jsou vědět, co mají dělat. Pak byly jeden rok snad i holky od nás ze školy a pak využíváme dobrovolnický centrum v Ústí nad Labem, tak s ním mluvit. No pak co ještě třeba, jo, no když třeba má Michal nějaký nápad, že chce to třeba toho sněhuláka nebo někam zavolat, tak to dělá. Pak ještě, jo, to mi dal novou funkci letos, třeba komunikovat s těma víc těma médiama, co ty se směješ? Třeba, že když někdo napíš článek o tomhle, jak dojel, jak do nejel, pak třeba psát do škol, ať přijdou děti běhat, různým těm sportovním týmům, sportovním klubům. Pak třeba napsat článek o tojtojkách. No. Počkej, Michale, co děláš vůbec ty teďka, když to tak poslouchám? Ale to taky. Ne, Zuzanko, dál pak jdu ještě. Je tohle napad, asi to je všechno. Prostě ne, to rozhodně není všechno. Zuzka teď jenom vyjmenovává nějaké konkrétní věci, ale jak říká, tam je spousta věcí, na kterých se prostě radíme a já jí to všechno jako posílám, voláme si, takže tam se to neustále jako rozšiřuje dál, protože prostě v jednom člověku už se to zvládnout nedá. Takže já vždycky říkám, že Zuzka má 10 nápadů a já z nich 9 vždycky jako musím hodit pod stůl, protože ona třeba nekouká na tu ekonomickou stránku věci. Ale o tom to je, jo, že takhle někdo ti dá prostě tu zpětnou vazbu, že někdo ti dá nějaký podnět, jo, a já ho řeším dál. My tady povídáme o Zuzce, která samozřejmě je nejbližší spolupracovnicí, dále se to tak nazvat, Michala Neústupy. Ale Michale, teď máš asi výjimečnou příležitost poděkovat, jestli tam je i někdo ostatní. To znamená, kromě Zuzky, kdo vlastně tvoří tvůj tým, který dělá Milada Tour? Hele, během roku to vlastně děláme ve dvou lidech, když to řeknu takhle. Já se Zuzkou. Dá se říct opravdu kompletně to děláme spolu. Zhruba tak 14 dní před závodem se k nám napojí nějaký další lidi. Já bych asi musel všechny jmenovat, aby jsme tady byli dlouho. No, hlavně, aby se na nikoho nezapomněl, to je vždycky potom takový, oni tuší, oni ví, kdo to je, jo, takže... Takový tu důležitější roli má třeba můj brácha, takže je opravdu jako rodina, jeho přítelkyně Standa Kučera, který vlastně kompletně má na starost veškerý rozvozy a nějakou jako logistiku, Honza Vácha, který má na starost kompletně trasování těch závodů. Takže ty lidi se postupně vždycky před tím závodem začnou nabalovat, je to vlastně stálý tým. No a na těch závodech tam potom i s dobrovolníkama se to pohybuje plus minus kolem 50 až 70 lidí, který tam jsou. Nedělají s náma třeba prostě během roku, ale
Jak řekla Zuzka, už vědí, co mají dělat a máme to rozdělené na různé sekce, ať už je to registrace, trasy, občerstvení a tak dále. A to jsou ve finále pořád stejní lidi, minimálně teda polovina z nich a druhá polovina se tak nějak vždycky jako pozbírá. Máme s tím teda velký problémy, to jako musím přiznat. Ty jsi zmínil i třeba cenu. Od ceny závodu se samozřejmě odvíjí, dejme tomu, sortiment na občerstvovačkách, ale je jasný, že prostě ten sortiment na těch občerstvovačkách v nějaké kvalitě prostě být musí. Stejně tak musíš někde třeba dát nějaké peníze na tojtojky, pokud to nemáš jako nějaký budget v rámci nějaké reklamy a tak dále. Můžeme nahlídnout pod pokličku, jaký je cca rozpočet těch jednotlivých závodů a v jakých vlastně cenových relacích se pohybujeme, aby vlastně ty lidi si dokázali porovnat svým způsobem to startovní, které je, a třeba najednou zjistí, že to startovní pro někoho, které třeba svým způsobem jim může připadat relativně drahé, tak aby v tom kontextu vlastně celého toho vynaložení těch prostředků, aby jsme to mohli posoudit. Je možné podívat se pod pokličku? Hele, my jsme začínali v tom roce 2017 za 200 000 korun. Jo, to bylo 200 000 korun rozpočet celého závodu úplně na všechno. Ale bylo tam, nebo chybělo tam spousta věcí. Že? Musíme vzít v potaz to, že to bylo opravdu jako všechno rychlý, webovky a tak dále nám dělali všechno kamarádi. Měli jsme málo partnerů finančních, velice nízký dotace třeba, které tenkrát byly. Takže tam jsme to udělali za 200 000 korun a přesto přišlo 700 lidí. Potom se to začalo zvedat při stejném počtu lidí. A dneska, já to řeknu, rozpočet celý Milada Tour třech závodů je dneska 1,380 milionů. Takže 1,380 000. Bavíme se o akci, která tady je 3 roky. Tak prostě operujeme s takovýma penězma a nevím, nedokážu úplně přesně říct, co tam jako ještě jako chybí, co bychom mohli třeba z toho technického hlediska tam dát, kromě sprch, která po nich lidi jako hodně volají. Jinak bohužel všechno musíme platit, kupovat, barterovat, vyžebrávat v vozovkách. Jak je těžký, dejme tomu, sehnat sponzory? Ale jsme v Ústí. Já věřím tomu, kdybychom podobný závod udělali v Praze, tak tam bude první ročník 3000 lidí, protože prostě Pražáci samozřejmě rádi sportujou, chtějí odejít z města třeba na víkend, kamkoliv, chtějí poznávat nové lokality, takže je to složitější a mě trošku jako baví to, když lidi řeknou, hele, máte obrovský značky, máte z toho strašný zisk a spoustu peněz, ale takhle to vůbec není. My máme samozřejmě třeba velké značky, máme Metrostav, máme Globus, mezinárodní firmy, máme Kone, VOZP a tak dále. Nerad bych zase, nebo Elimon, nerad bych na někoho zapomněl. Ale to jsou regionální pobočky. A jsou to lidi, kteří nám chtějí pomoct, protože chtějí pomoct tomu regionu. Takže my vlastně jako sdílíme podobné hodnoty. A samozřejmě můj sen by byl, protože jsme mohli, já teď řeknu třeba ze Škodovkou a dostat 2 miliony korun. A potom z toho udělat jako obrovskou akci, ale to prostě v takovýchto podmínkách nejde, to je jasné. Zuzanko, ty jako elitní běžkyně máš spoustu kontaktů. Stává se, že zveš své kamarády nebo někoho jiného na Milada Tour a na co je lákáš? No, to jsme měli letos takovou novinku. Že chtěl Michal Neustupa získat naši českou jedničku, protože to je fešanda, že jo, Marcela Joglová. No je. Zaskalo všechno, takže když jsme oslovili jí teda, protože my se známe osobně, tak to bylo jako snadnější samozřejmě. Potom jsme tam měli koho Čurdu Cirika a Davida Vaše, pak jsme tam měli Radku Choráňovou, pak tam domluvil Michal Jiřího Ješka na cyklozávod. Mm-hmm. No a všichni to jsou, počkej, to jsou samý ohromný jména, dokonce Jirka Ježek teďka je mediálně známý v jedné nejmenované televizi. No. No tak není to těžké je dostat, vždycky jim to musíme podat tak, aby chtěli přijet. Prostě aby se jim to i finančně vyplatilo, i ohledně cen vyplatilo a aby přišli na závod, který má úroveň a který prostě, vlastně oni ho s tou svojí osobou i zpropagujou. Že když tam jdou, tak je jasný, že to prostě bude kvalitní závod a že nepoběží tady nějaký prostě jen tak kolem lesa. A všichni rádi a byli nadšení a spokojení. To musím říct, že obrovská chvála a jako myslím, že to jméno tím, že běželi, to Milada Tour ještě získalo větší.
Jednoznačně, jednoznačně. Dokonce já jsem se s Davidem Vašem bavil a bavil jsem se i s Jirkou, tak oba dva si pochvalovali vlastně tu lokalitu, že po tom běhu se vlastně můžou jít osvěžit do té Milady. Michale, palivový kombinát vlastně spravuje, dá se říct, jezero Milada. Je tam, teďka vím, že se tam vlastně konají nějaké úpravy a tak dále. Jak bude vypadat, malinko už přeskočíme, jak bude vypadat příští ročník třeba z hlediska trasy? Bude se to dotýkat trasy nebo vůbec v žádném případě ne? Palivový kombinát spravuje, to je pravda. Tam musím říct, že máme trošičku nevýhodu v tom, že to je vlastně jako státní podnik, na který dolehá strašně moc institucí, a ať už to jsou sportovci, potápěči, ekologové, záchranáři, každý vlastně si to trošku chce uzmout pro sebe tým Milady. To znamená, že my máme vždycky domluvu jenom na jeden jediný rok, že ani nemůžeme dělat třeba dlouhodobý smlouvy s partnerama. Mm-hmm. Ale výhodou je, že teda naprosto skvělá spolupráce s paníma nebo se slečnama z palivového kombinátu, a oni se vždycky snaží nám vyjít maximálně vstříc a vědí, kdy máme ty závody, protože už teď mají termíny od nás. A pokud se tam dělají nějaké úpravy, tak to minimálně by mělo zasáhnout naše trasy, což je naprosto skvělý, že takhle dokážeme společně fungovat. Zuzanko, zase k tobě. Ty tam jsi taková jako osamocená. Kde máš děti, ještě se zeptám? Ne, ve školce, a druhý hlídá otec vedle v pracovně, ale takže je vše v pořádku. Oba dva jsou ticho, tak je to v pořádku. Takže můžeme otázku na tebe. Já už jsem vlastně si těma běžcema s Davidem Vašem a s Jirkou Cirikem jsem si trochu jakoby naběhl na další otázku, protože zatím ponecháme, on to možná souvisí s takovým tím charitativním podtextem, který to vůbec jako i Milada Tour má, ale někdo letos byl v kině Hraničář na třeba filmu Běžci v Etiopii. Kde se vzal tenhle ten název, vlastně to, nebo kde se vzala tato myšlenka, sem pozvat tyhle ty dva kluky, a co to vlastně znamená? Běžci v Etiopii, kteří, mám pocit, shodou okolností jsou ke zhlédnutí na YouTube. Mám pocit, že tam je Jirka dával. Ano, dával teďko nedávno. No to natočili ty dva kluci, Čurda a David, natočili v Etiopii, když tam byli trénovat někdy, kdy to bylo letos, v lednu, v únoru. No a oni ten film měli v Praze a já jsem tam byla na premiéře a strašně se mi to líbilo a říkám, tak to chci do Ústí. No a s kým se spojit, než tím naším nevstupou, protože ten zařídí všechno. Takže jsme začali to šéfovat, kluci byli nadšený, že jo, tak jsme u toho udělali v kině. Lidí přišlo docela dost, no ty jsi tam moderoval, že jo, taky se ti to líbilo. No a jako hezká akce, myslím, taková jako běžecko-sportovní, ale kulturní zároveň. Takže kdo film neviděl, tak se může podívat na YouTube. Ale já to, promiň, David, já to musím trošku doplnit. Jo. Ono to bylo samozřejmě telefon a jednoznačný dotaz. Chceš tady mít film Běžci v Etiopii, nebo to necháme Rančeku? Takže já jsem řekl, no tak počkej, jednoznačně my, jo. Do toho jít. Jak je těžké, Zuzanko, si prosadit svůj názor u Michala? No, nikdy ne, ale někdy strašně. Jako on je hodný, ale on je takový jako perfekcionista, že mi úplně takový ty naivní myšlenky úplně smete ze stolu. Takže já mám nápadů fakt hodně, jak on to říkal, ale on to vidí z té ekonomické stránky a že prostě to nejde všechno dělat, protože to samozřejmě stojí peníze a to já už nemám spočítat. Já jenom vidím to nadšení a tu myšlenku, že prostě všechno chci teď hned a on to jako musí trošku usměrňovat, no. Takže on to počítal, zjistil, že to kino, že to jako bude dobrý, že to zase tak jako nebude propadák, no a pak se to začalo už organizovat. Musím říct, že on ten domeček Karec se svým způsobem nějakým způsobem staví, takže je podstatný, aby ten domeček Karec nespal, tak Michal to musí nějakým způsobem, to vidí samozřejmě do těch financí. Ale já už jsem zmiňoval i charitativní podtext. Michale, co znamená charitativní podtext Milada Tour? Protože vím, že v současné pandemické situaci se vlastně i vybíraly nějaké peníze, které se potom předávaly, a jestli můžu poprosit, kam se předávaly? Hele, my děláme dlouhodobě nějaký takovýhle, má to charitativní podtext dlouhodobý, my každý rok dáváme 30 000 korun společně s Metrostavem nějakému člověku, ideálně sportovci, který je spjatý s naším regionem a měl třeba nějakou nehodu nebo něco potřebuje. Takže to je taková jako naše stálá podpora.
Ale potom v dubnu vlastně, když byly takové ty první omezení, nedalo se nic dělat. Já jsem s chvilokností hledal nějaký novinky, které bychom třeba mohli zařadit do seriálu. A narazil jsem ve Spojených státech, takže nejsme kopie nikoho z České republiky, že se tam konají takovéhle charitativní běhy. A já jsem si říkal, proč ne? To znamená, my jsme vlastně po celý duben udělali charitativní běh. Velkou výhodou, že my jsme byli asi druhý nebo třetí v republice, kdo to udělal. A podařilo se vybrat teda neskutečné množství peněz na to, že jsme regionální akce. Tuším, že to bylo teď 168 tisíc korun. Zapojilo se 1200 lidí z celé České republiky. Co mě překvapilo, tak to šlo na podporu Ústecké nemocnice, konkrétně toho oddělení, kde se právě starali o ty covid pacienty, ale třeba třetina lidí byla z Moravskoslezského kraje. Mm-hmm. Fascinovalo, že ty lidi chtějí pomáhat třeba z Ostravy, z Opavy, z Karviny lidem v Ústí. To bylo naprosto jako fantastický. A my jsme to teda rozdělili, že 111 tisíc, 111 korun, tenkrát běželo to heslo, všichni jste jedničky, jsme dali lékařům a ten zbytek jsme potom dali na nákup ionizátorů pečovatelské službě v Ústí nad Labem. A takže plánuje se vlastně i ten charitativní podtext jet další ročníky a tak dále, tak to je... Určitě budeme jako dlouhodobě zase takový ty jednotlivce podporovat dál, to jako jednoznačně. Teď uvažujeme nad ještě druhým dílem vlastně toho virtuál Charity Runu, který jsme udělali kolem Vánoc. Na druhou stranu si moc dobře uvědomuji, že těch virtuálních akcí je dneska několik do týdne, takže vůbec nevím, jestli by to mělo takový úspěch a jestli třeba do toho jít, ještě uvidíme. Letošní sezóna byla pro mnoho pořadatelů dost, dá se říct, obtížná, protože třeba bylo zakázáno sportovat, jako to je teďka. A mám pocit, že i u vás se to dotklo, že jste vlastně museli překládat termín závodu. Jak je obtížné vyjednat, vůbec uvažovat o tom, jestli se poběží, jestli vůbec jako teoreticky se může běžet nebo ne, a hlavně dopředu teda vlastně přemýšlet, kam ten závod přeložím. To bylo asi nejhorší, kam ten závod přeložit. My jsme měli květen červen, květen byl kolo, červen běh a teď jsme nad tím jako uvažovali. Říkali jsme si léto, blíží se a pravděpodobně nějaké uvolnění, takže sundávali se roušky a tak dále. Nicméně jsem si říkal, zase lidi budou na dovolených, tábory a tak dále, ta účast bude malá. My jsme v tu chvíli už měli nakoupený téměř všechno. My jsme byli připraveni, my jsme ty závody rušili 3 týdny před tím cyklozávodem. A uvažovali jsme nad koncem září a popravdě ještě jsme to takhle neudělali. Nakonec jsme se rozhodli, že teda zariskujeme a půjdeme do toho léta. A bylo to pro nás náročné, já se trošku vrátím zase k těm financím, hlavně finančně, protože všechna ta komunikace se musela dělat dvakrát. Říkám, měli jsme třeba nakoupené už jídlo, tak to samozřejmě může projít a podobné věci. Takže měli jsme původně mít data na medailích, na trofejích, to se všechno muselo složitě předělávat. Takže nás to stálo hodně jako úsilí a času, hlavně teda Zuzku, musím jí za to ještě jednou poděkovat. A podařilo se to přeložit. Samozřejmě znamenalo to mírné ponížení účasti lidí, nicméně my vždycky po závodech posíláme takový jako dotazník a ten vyšel úplně nejlíp za poslední roky. Já si myslím, že ty lidi, ty běžci a cyklisti si vážili toho, že vůbec jsme to dokázali uspořádat a že vůbec nějaká akce mohla proběhnout. To si myslím, že je zcela zásadní. Zuzanko, ty určitě to chceš doplnit. No, bylo to na nervy, no, co vám budu povídat. Bylo to na nervy, ale jsem ráda, že to prošlo a v klidu a že to fakt bylo hezký. Že jako, že se to během 14 dnů vlastně dva závody a že to všechno jako vyšlo, tak jsem ráda. A jak se třeba takového myšlení eliťáka nebo elitní běžky nějak se dotýká vlastně tato situace, že najednou se mění závody, my jsme to, nebo diváci to vlastně můžou vidět i v tom filmu Běžci v Etiopii, kdy vlastně kluci trénují na pražský půlmaraton a zápět, který shodou okolností nebyl, že jo? Takže vlastně přemýšlej a je to v tom filmu i vidět, že vlastně říkají, hele, my vlastně tady teďka trénujeme a vůbec nevíme, jestli se to poběží. Měla jsi, jestli můžu z tvého pohledu, jak je to obtížné, a současně měla jsi informace třeba z okolí kamarádů, že třeba kdy se bude překládat ten závod, jak se bude překládat, jo, to znamená, na jaký termín třeba, kam se bude překládat Milada Tur, měla jsi nějaký informace o tomhle?
No, hlavně já nejsem žádná elitní běžkyně, prosím. já jsem odběhala jenom hodně závodů a jako tady na krajské úrovni jako jsem taková lepší byla, ale teď vůbec. Ale tenhle rok já jsem neběhala, protože jsem byla těhotná, takže mě to bylo úplně fuk, že se něco překládá. Já to brala jenom jako z té organizačního hlediska kvůli Miladatu, jinak mi to bylo úplně jedno. Chtěla jsem chodit koukat na závody, ale když nebyly, tak to bylo blbý. Ale informace třeba o těch našich eliťáků jsem měla, protože já pomáhám sáty do časopisu Běhejkom, mm-hmm. a tak jsem třeba sbírala nějaký info od nich. Třeba kdo co běží, na co se připravuje, kde poběží třeba ty limity na olympiádu, a oni to furt překládali, takže z jejich hlediska to muselo být šílený jako psycho. Ale mně se to vlastně jako, mně to bylo úplně fuk, no, když tohle řeknu. Jako běžkyni teda, protože jsem byla těhotná. Rozumím. Sám těhotenství pomůže možná s největší pravností FČ Vrabcový Nývotový, která vlastně svým způsobem přišla do Tokio a je teďka reálná naděje, že by se vlastně do Tokia mohla podívat, protože olympiáda po x desítek let vlastně byla posunutá kvůli této situaci, když byla válka, tak olympiáda nebyla, ale teď vlastně to je si vůbec nedokážu představit zpětně, jestli tohle někdy vůbec nastalo, mám pocit, že snad ani ne, jakože v historii to je úplně poprvé. Takže mě právě i zajímalo, co ty elitáci vlastně jak na to reagovali, jestli máš třeba informace o tom, že najednou se nepoběží v Praze, jo, jestli prostě byli naštvaný nebo vlastně jako smířený, jestli měli motivaci do tréninku, protože přece jenom si v tom kontaktu s tou českou špičkou. No já nevím, jestli to můžu takhle říct, bych musela mluvit a zprostě. Dobře, někteří mluvili i zprostě. Tak je to jasný, byli to smutný, třeba i ten Čurda, takhle ten úplně ztratil motivaci běhat, pak byl rád, že může u nás na Miláně být. Třeba David Vaš pak trénuje tady na podzimní maraton, který nakonec vlastně ani nedoběh. Prostě ty nervy pracujou, no si myslím, že ty lidi dostali zabrat, ty, co se takhle fakt poctivě připravujou. Stojí je hodně ty tréninkové kempy, různý všechno a pak to nic není, no takže to muselo být fakt psychicky náročný, jakože hodně, no. Michale, současná situace vypadá, že to omezení, protože povídají, že bude druhá vlna, třetí vlna a tak dále. Hraješ, uvažuješ i třeba v souvislosti s pořádáním zejména toho Milada Winterrunu, protože termín, pokud se nepletu, je. Takže hraješ i s tímhletím, sleduješ to? Ale sleduju to opravdu dnes a denně. Já teda ty čísla snad se trošku začínají zlepšovat. Zatím se nejsem úplně nervózní z května a z června v tuhle chvíli. Nicméně 30. ledna by měl být ten zimní běh a tam si myslím, že se nás to ještě může dotknout. Na druhou stranu trošku si myslím, že se to vrátí k tomu, co bylo. To znamená, že se bude startovat podobný závod, že budou startovat třeba při nejhorším ve vlnách. Tam bylo spoustu závodů, které startovali po 50, po 100. Když si vezmu, že tam budeme mít 500 dospělých běžců snad, tak jsme schopni prostě ten start udělat během 10 minut. V tom bych úplně neviděl problém. Ale samozřejmě už promýšlím i náhradní termín, náhradní nějakou variantu, to je jasné. Miladatour nejsou pouze, nebo takhle, pořadatel Miladatour nemá v hlavě pouze tři závody. Možná tam má v hlavě i něco jiného. My už jsme nakousli takovou tu sezónu, která bude následovat po tom novém roce. Jak bude vypadat ta následující sezóna? Tak následující sezóna doufám, že začne úspěšně zimním během v lednu. Potom v květnu a v červnu by měla následovat těmi zbývajícími dvěma závody. Můžeme i data, jestli víš z hlavy konkrétně. Data 31. je teda zimní běh. Tam jenom bych si trošku rypnul, my jsme změnili název, protože už jsme asi tak veliký, že jsme byli osloveni jednou pražskou agenturou, že mají registrovaný oficiální název Winterrunu, takže my už se nemenujeme Milada Winterrun, ale Winter Milada Run. To jsme trošku zase ještě museli takhle, to jenom aby tak nějak třeba i zajímavost, aby lidi věděli, že to není všechno jednoduché, že opravdu se tam dělá spousta věcí. Ale k těm termínům. 8. května vlastně v klasickém termínu bychom rádi udělali cyklozávod v Chabařovicích na plochý dráze zase se zázemím a 5. června ten největší běh, který by měl zakončit tu sezónu Milada Run. Potom je tady tak... No, ano, tam mířím. Novinka, kterou bychom chtěli pravděpodobně vykopnout někdy v prosinci, možná až v lednu,
Nicméně asi můžu říct, že to bude 28.8. v Ústí nad Labem v parku na Klíši v městských sadech. A bude to... Počkej, můžeš to říct, jde to živě. A bude to? Bude to Night City Run, vlastně takový velký první noční běh v Ústí nad Labem. Takže to je plán na vlastně tu sezónu, která bude následovat. Přesně tak, to je plán, ale zároveň bych tomu chtěl říct, že vlastně celý ten seriál nebo vůbec to, co děláme, není jenom o těch závodech, o tom, že uspořádáme závod, závodník tam přijde, odběhne se a jde domů. Jak už tady zmiňovala předtím Zuzka, jsou to tréninkové běhy, měli jsme to kino, ty virtuální akce. Snažíme se opravdu vytvářet tady, pomáhat vytvářet tu komunitu těch sportovců, běžců, cyklistů a lidí vůbec, tak aby byli aktivní v celém tady tom kraji. Tak ono to v podstatě máš povolání, protože ty jsi povoláním tělocvikář, takže ty určitě víš, že ty benefity té vlastně pohybové aktivity se potom krásně přenáší do toho dospělého života. Já totiž v tuhle chvíli cílím i na ty děti, protože Zuzanka vlastně je učitelka prvního stupně, takže tam má, dá se říct, ty dětičky takové ty, které jsou krásně ještě pohybově aktivní a my je musíme kolikrát brzdit, protože my říkáme nedělej, neběhej, neskákej, že jo, a tak dále. No a ty potom učíš, Michale, pokud se nepletu, na střední škole, je to tak? Takže ty už máš takovou tu generaci takových těch, kteří celá úplně nechtějí. Máme představu, kolik vlastně, ty už jsi zmiňovalo, kolik dětí se účastnilo toho cyklozávodu, ale třeba vidíte v těch jednotlivých ročnících, v těch letech třeba nárůst pohybové aktivity u těch dětí tím, že třeba máte větší počet dětských závodníků na tom závodě, nebo ne? Ale já myslím, že se to zvedá. Jo? My jsme, každoročně ten počet dětí jde nahoru. Dneska se pohybuje kolem 150 dětí třeba na tom letním běhu. V zimě jsme první rok vůbec děti nedávali, protože jsme nevěděli, jak už jsme si říkali, 3-4 letý, 5-6 letý děti nepůjdou v zimě. Letos jsme to zkusili a těch dětí tam bylo zase 50. Jo? Takže možná je to i tím, že tam prostě chodí k nám ty aktivní rodiče, který třeba jako je Zuzka, který ty děti k tomu vedou, berou je tam sebou, já si myslím, že to je úplně skvělý. Ale podotýkám, že zase v tomhletom hodně dělá Ranček. Tam naprosto krásně vidět, například tady v Ústí nad Labem, já nevím, kdy měli termín, třeba 19.9. a od 2 týdny před závodem je plný Ústí běžců, všichni najednou začnou trénovat, začnou běhat, klidně celý rodiny s těma dětma právě. Takže to je na tom úplně skvělý, že ty lidi opravdu se začnou hýbat a něco dělají. Zuzanko, ty jako běžkyně vedeš své děti k tomu, že třeba se účastní závodu Milada Tour, to znamená, že tvůj syn se aktivně účastní některého z závodů? No, když ty to víš, tak proč se ptáš? Já to vím, ale se na to neví diváci. Ten chodí všude, ale taky všude je skoro poslední. Ale baví ho to, no, nebaví ho to, on jde, protože ví, že z toho něco kápne, jako. Že pak tam třeba na Milada Tour chodí rád, protože tam jsou ty doprovodné akce, že jo. Jak jsme letos měli ten koutek dětský, olympiáď, dětský hlídání, tak to bylo hezký, že prostě ty děti se tam mohly na těch atrakcích, na těch různých těch herních prvkách jako zařádit. Dostali zadarmo krásné ceny, takže to, on chodí rád, na Miladu chodí rád a na Rančeky taky byli jsme párkrát, no a to zase nemusí jeho otec, no, tak... Ty jsi mi vybila normálně další otázku, protože ta nebyla na otce, teda jeho, na tvého muže, protože s tím se znám taky velmi dobře. Ale ta byla ta, jestli vlastně na těch závodech pro ty děti je jenom ten závod, anebo tam je vlastně i jakoby to zázemí pro ty dětičky, co vlastně jako, protože spousta rodičů si v duchu říká, tak odběhneme a pak zase pojedeme 2 hodiny nebo hodinu domů. Je tam vlastně i to výžití pro ty děti, a ty jsi to teďka zmínila, jestli můžu ještě jednou vlastně poprosit, co všechno tam ty děti na těch závodech vlastně kromě toho běhání můžou ještě mít. No tak u nás to je samozřejmě nejlepší, že jo? To vymyslel Michal zase. Na takový nápad, že vymyslíme dětský koutek hlídací, kde budou děti zadarmo. Takže on vymyslel zase tu marketingovou část, že to zastřešila Olympie. Dále půjčili nám stany, zase vlastně to zázemí vevnitř. Já jsem si sehnala ty herní prvky pro děti, Michal nakoupil odměny, zacvakal ty hrady skákací. A děti přišly, no a měli jsme tam děti holky na hlídání a chodili děti rádi, zkoušeli si ty
ty atrakce, co tam máme, že jo, na Hradech skákalo plno dětí, dostali zadarmo různý, já nevím co, rýsovací potřeby, dostali nějaký bonbony, lízátka, je takový krásný kufříky, dřevěný s těma, s pastelkama, takže rodiče nadšený, že to je zadarmo. A děti nadšený, že stačí prostě si tam jenom proběhnout a být tam s náma a dostanou prostě servis úplně super. Takže já myslím, že to byl vynikající nápad, Michala. A doufám, no, že to budeme realizovat i dál, když to stojí teda zase nervy, čas, peníze samozřejmě, ale bylo to pěkný, si myslím. Jak si... Ano, povídej, Michal, já jsem ti chtěl dát slovo. promiň. Já jsem takový ukecaný hodně, když to. Jestli můžu, já to teda doplním. Samozřejmě my vyhlašujeme drtivou většinu kategorií pro děti, takže ony zase není tolik, aby se jich spousta neumístilo. Takže potom mě mrzí, že spousta dětí třeba odchází domů, že třeba skončili 20. celkově, ale ve své kategorii třeba vyhráli. A vůbec celý ten koncept třeba toho Miladranu, toho letního závodu, byl postavený na tom, že tam přijde ta rodina s dětma, zasportujou si, pobaví se odpoledne a potom my vlastně startujeme na hlavní pláži jezera. Takže oni si vezmou sebou plavky a normálně se krásně v červnu, když bude teplo, můžou jít vykoupat, rodiče si dají víno, pivo, párek a děti si tam užijou třeba koupačku. Takže to si myslím, že na tom je skvělý. Takhle to funguje a jsem za to rád. Kam Milada Tour a Michal Neustupa a Zuzka Rusínová budou směřovat v příštím roce? To znamená, jaký ty hlavní vize. Já vím, že uspořádat závod pro spoustu lidí, ať jsou lidi spokojení, ideálně neměnit termíny. Ale je tam něco, co by jako pro ten příští rok tam svítilo zcela zásadně, co by případní účastníci některého z závodů mohli vědět? Ale Zuzka to ještě neví. Ale... tak to je novinka, pozor. Ale já teď vlastně, to je trošku volně, před těma závodama, nebo je taková mimo sezóna, tak připravuju vlastně takovou novinku a jsou to takové jako tři pilíře toho, co vlastně jako děláme. Nejenom Milada Tour, ale i toho nočního bivu a tak dále. O co bychom se chtěli opírat a kam bychom v těch příštích letech jako měli směřovat? A to, co je asi jako nejdůležitější, to je jeden z těch pilířů, který teda prozradím zatím, tak je vlastně maximálně se orientovat na rodinnou atmosféru, rodiny, děti a řekněme lidi a běžce, cyklisty z kraje. To znamená vytvořit z toho jako respektovaný špičkový krajský závod. To, že sem budou jezdit lidi třeba z celé České republiky, nás bude těšit, ale primárně to opravdu děláme v tuhle chvíli pro Ústecký kraj. A to je jeden z těch pilířů, návrat. Teď možná nepotěším úplně Marcelu, Davida a tak dále. Návrat k těm našim krajským elitákům v uvozovkách a k těmhletěm sportovcům. Chceme tam mít rodiny, chceme tam mít děti a chceme, aby to ty lidi bavilo a chodili tam hlavně za zážitkem. Mm-hmm. Takže to je jeden z těch pilířů například, na kterém budeme stavět. Mm-hmm. Ty další necháme schované. Ale jsou tak jako v rozpracování v tuhle chvíli. Dobře, jak vždycky je v té televizi, nebudu na vás tlačit, dobře, bez komentáře. Další, Zuzko, kam bude směřovat Zuzana Rusínová? Krom toho, že bude vychovávat své dva úžasné syny a svého skvělého muže. Tohle musí vychovávat, to je vychovaný, samozřejmě. No, ty jsi to vzal za mě, já nemám jako žádný plány. Pomáhat tady Michalovi, když zavolá všecko, teď musím jako s kolem Milada to udělat, co mě baví, to se těším, co bude novýho. No a pak tady rodinný život, no. Já už nečekám žádný jako velký běhání svoje. Už nějakou seberealizaci jako v běžeckém světě svoji už asi nepotřebuju, no. Takže běhat jenom tak pro radost, motivovat lidi, no a pomáhat Milada Tour a vychovávat děti, no. A manžela. Zuzko, tebe lidi můžou vidět na Matony Freerun, že jo, a tak dále. Kdyby někdo, protože Michal to i zmínil, že to jsou vlastně, je to součást celé Milada Tour a tak tyhle ty věci. Kdyby někdo chtěl přijít a říká si, co to vůbec Matony Freerun je, Zuzka Rusínová, teď ji vidím poprvé. Pojďme představit, co se tam vlastně děje. Chci běžet příštím roce jeden ze závodů Milada Tour, nebo Milada Run, chci běžet. Kde se můžu připravit na to? Když budu k tobě chodit na nějaké fúzovkách tréninky v rámci tohohle toho, připravíš mě na tenhle ten závod nebo ne? No to já nevím, to jako... Tak my tam, když ty všechno víš a ptáš se mě na to, já nevím, jak to mám říct, abych to řekla správně. Tak
My běháme každé úterý, jako teď je to samozřejmě v téhle době jako blbý, ale i na každé úterý už 5 let, od května 2015, na Střekovský cyklostezce, a je to Matony Freerun, je vlastně síť certifikovaných 5-kilometrových tras všude po republice, takže ji najdete i v Děčíně, v Praze, prostě všude. A na každou trati nasazen kouč, no a ten běhá s tou svojí skupinou. No ale my tam jakože netrénujeme nějaký bomby, my tam jako to bereme spíš jako takový běžecký happening a lidi jsou zvyklí tam přijít, jako pobavit se o závodech, právě tam rozebíráme ty drby se zákulisími ledatur, že chce třeba neustupat sněhulákat a takový věci. No a pak běžíme, no běžíme 5 kilometrů, někdy 6, no vyfotíme se, dáme si matonky, protože to sponzoruje matonka, že jo, a jdeme domů, no a takhle to je. Ale jestli chcete trénovat na Miladu, tak musíte přijít na ty Milada výběhy. Co máme? Ano. Tréninkový. Tam se trénuje. No. Tam se trénuje a každý výběh je na něco zaměřený a tam se trénují ty kopce, intervaly, všechno. Takže to, až bude na Facebooku, všechno sledujte, tak tam přijďte a natrénujete. Takže to jsou speciální vlastně tréninky na ten konkrétní závod. Já se dívám na čas, že my voláme už přes hodinu. My jsme se dohodli cca na té tak nějak jedné hodině. Začneme u Zuzky. Zuzko, máš něco na srdci, na co jsem se nezeptal? A mělo by to zaznít? No, já jsem se chtěla zeptat, jestli ten vynikající moderátor, takový malej, přičmoudlej, co má ty sluchátka? Myslíš Marka Vobra, ten přijde. Jestli nám bude moderovat i příští rok, Miladu, jestli nám pomůže. No. To záleží na řediteli závodu, to záleží na tom mozku. Jako, co se, tomu srdci to určitě slíbím. To znamená ano, a teď jde o to, jestli ty protlačíš tohohle moderátora u toho tvrdýho šéfa, který těch 9 moderátorů schodí ze stolu a toho jednoho tam nechá. Tak jsem zvědavý, jestli to tak zůstane. Michale, stejná otázka na tebe. Něco, co nezaznělo v otázkách, nezaznělo v rozhovoru, ale mělo by to z pozice ředitele Milada Tur zaznít. Tak já na úvod té závěrečné řeči řeknu, že už jsem tě pozval, takže budu rád, když se zúčastníš, samozřejmě, protože si toho vážíme. Jsi skvělý moderátor. Tak já děkuji za důvěru. A jinak jako skládám velký respekt těm lidem, který teď fungují, jak fungují, že nemají třeba ty závody, musí běhat nebo jezdit na kole třeba opravdu sami nebo v nějakém omezeném počtu. A budu rád, když prostě si přijdu na vlastní kůži vyzkoušet, co, o čem se tady teď konce hodu bavíme, co to je a neděláme to pro peníze, jak si někde můžete zaslechnout. To bychom tady asi neseděli teď ve škole, já sedím ve škole. A přijďte prostě lidi si to vyzkoušet, no, sledujte nás, vidíte, že prostě jsme pozitivní lidi a celý ten tým, do kterého Davide taky patříš, tak prostě funguje a táhne za jeden pro vás. Poslední otázka, kde najdou lidé informace o Milada Tour? Zuzko, chceš vyjmenovat webu? Já vám to řeknu, najdete to na www.miladatur.cz nebo na Facebooku Milada Tour a tam je všechno. Zuzka ještě zapomněla, ona nepoužívá Instagram. Tak... Já nemám. My se potřebovali trošku rozjet Instagram, ale bohužel tak ta věková naše struktura těch běžců není zatím tak silná ve věku 15 až 18. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost. Michale, Zuzko, tobě nebo vám děkuji za úžasné, sympatické, krásné povídání. Budu se těšit v rámci Milada Tour v příštím roce. No a budeme se těšit, že někteří z diváků, kteří nás třeba poslouchali, anebo někteří z běžců, kteří se pravidelně účastní, tak určitě na tom v té příští sezóně na některém z závodů nebo ideálně na všech závodech nebudou rozhodně chybět. Mějte se hezky, naschledanou. Děkujeme za pozvání, mějte se. Díky taky, ahoj. Ahoj.